Powinien się stać przejrzeli ten kopet, bo ja jestem z tą nieroznej witry. Także ja sam przymuś na bal, jesteś wyścigny, a muż wam przyznać, że mam o 4 bili na głowie widz. Ja cię chlubę na głowie takiej ani widzę. Takže já to nebudu zdržovat, všichni spěcháte si odpočinout a za hodinu startujeme. Takže kategorie diesel, třetí místo. Na druhém místě Dominik Pluhař. Ale bylo to peklo, ale dělali jsme to. Přesně tak. Pak ti skorku tak dojel po tři. A na prvním místě dneska šťastný Petr Šťastný. Výborný, to jsem potřeboval. Děkuji. Tak, kategorie diesel. Děkuji, uzníma se, máme. Chtěl nějak rozdět. Oči, tak je něco pro něj, ne? T-minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já nemůžu ven, kurva fix, vole. Pojď si hodit ten slik do hajzlu.
Ne, dobrý stůj. Já správně, dobře to dělal. Druhé místo Dominik Luhaš. Opět to je. Opět to, počkej, problémy jsou furt u vás. Co je jako uhlovenej tůvěk a podobný hodná. Nic velkýho. Ahoj, ono nám to jezdí. Dobře. Co ty děláš, Marta, co ty děláš? No. Co tam ten tvůj vodca s tím bavorákem dělá přede mnou? Nevím. Proč tam přede mnou jel? Jel čtvrtej. Já jsem od... Aha. No dobrý, já jedu ještě jednu opravu, já jsem sám přetoč stál za ním. No. Aha, já myslím, že jo, tak jestli jsem čtvrtej. Mám oblouchy, jsem televizi.